těch výhod řidičů je celá řada. Mnohdy je lepší dělat řidiče než ředitele. Tak začíná to stabilní výplatou, která je vždycky, a spoustou dalších příplatků. Tak my jsme to třeba s Michalem počítali, že vlastně 7 měsíců ze 12 jsou v naší firmě nějaký mimořádný výplaty, nějaký nadstandardy. A jenom 5 měsíců je jakoby ta výplata základní. A jsou to teda 4x za rok čtvrtletní prémie, jednou za rok podíl znalostí spolupracovníků, a potom to je vánoční odměna, a potom to je odměna na dovolenou. To když sečtete, tak je to 7 měsíců v roce nadstandard. Je to možný? Friends to you, don't waste your time.